Jak to vypadá? Halo, halo, hledáček, hledáček. Tak, teď by to mělo šlapat. No, a nic nám nebrání k tomu, aby jsme začali. No jo, kdo umí, ten umí. No jo, existuje rekord ve zdravení dobrý den jednoho páru? Páru, jakýho páru? Tady se nedá moderovat. To je strašný randál, co to je? Babička moje taky sbírala různý papírky od čokolád a takhle. Stopni to už.